Jsme ve fakultní nemocnici Motol. Čau. Chodíme sem celá rodina každý den. Chodíme za Péťou, který je tady hospitalizovaný po autonehodě, kterou jsme měli minulý rok. A nechceš tu hasičskou uniformu, jak máš tu novou? Jo. Dneska má Péťa narosky, 4 roky, a přišla za ním babička s bráchou. Péťa chtěl spoustu balonků, chtěl hasičský dort, dostal dokonce hasičskou uniformu. Čau, Péťo. Ty máš nějakou kombošku, vej? Člověk má pocit, že je to jako fajn, že je vlastně strašný zázrak, že jsme s Péťou tady, že jsme přežili tu nehodu. Z začátku se nehejval vůbec, teď už zvládá pohyb pravou rukou. A my celá rodina věříme, že se to strašně moc zlepší. Ten Péťa je prostě taková motivace, každý jeho úsměv je prostě takový motor, jak dál v sobě najít tu sílu a nevzdat to. Dobrý. Jsme doma, konečně. Tak budeme muset mít teda výtah, budeme muset mít stropní systém. Zjišťujeme teda, že je všude nějaká nástraha, každý práh a podobně musí pryč. Doufám, že se nám to podaří tady všechno zařídit, tak aby jsme tady mohli zůstat. Jsme doma už měsíc a čekáme vzácnou návštěvu. Přijedou manželé Koukalovi. A děkujeme za trička, jsou moc pěkné. Péťa říká, teta Puška a strejda Pálka. A Péťa ví, že to jsou dva sportovci, který mu fandějí a drží mu palce. O Péťovi jsme se dověděli vlastně přes konto Bariéry, kde jsme si ho vybrali jako jeden z případů, na který bychom rádi sehnali nebo pomohli sehnat co největší obnost peněz, aby jsme mu mohli pomoct. Jemu a jeho mamince se o něj co nejlépe postarat. Myslím si, že když člověk dělá něco, v čem vidí, že to má opravdu nějaký přínos a smysl, takže to je jedna z věcí, které třeba mě osobně asi úplně nejvíc naplňují v tom životě. Díky svým vlastním zkušenostem se zdravím, který jsem prožil, tak vím, že máme obrovský štěstí, že vůbec můžeme sportovat a žít tak, jak žijeme. A když je možnost, tak si myslím, že by každý měl umět pomoct někomu jinému. A proto jsme si řekli, že i během našeho krásného dne svatebního se pokusíme motivovat i třeba další lidi, nejenom naše hosty, ale i lidi další. A jsme rádi, že se to nakonec povedlo a vybrali jsme až takhle velkou částku.